Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Krejcákův dědeček za kanálem. Máme tady stále pozdní jaro, stejný den jako v předchozí epizodu, pouze 18.10 večer, na kontě 8100 liber. Já jsem přes den neudělal žádnou misi, měl jsem tam mise na balíkování, na které nemám vlastně vybavení a nechtěl jsem dělat misi pomocí moderní techniky a nemám vlastně vybavení na to, abych udělal siláž. Jo? Bylo tam balíkování s tím, abych zabalil balíky siláže. Takže na to já nemám starší techniku, techniku, kterou bych utahl třeba 3011. Takže jsem nedělal žádné mise, čekal jsem, až mi uschne tráva. Tráva mi uschla na poli nebo na louce, 102 už mám seno, takže já ho teď schrabu na řádky, abych ho následně mohl vzít lisem a udělat balíky. Samozřejmě nebudu úplně řešit, jestli ve 6:45 večer by to bylo reálný nebo nebylo, jestli už by to bylo vlhký, jestli už by padla rosa nebo nepadla. To bych tady úplně teď neřešil. Samozřejmě seasons mod, nevyzpytatelné počasí, i když podle předpovědi počasí pršet nemá. Už jsem zažil v seasonu obě dvě varianty, to znamená variantu, že podle předpovědi pršet nemělo a stejně pršelo, nebo naopak, že podle předpovědi pršet mělo a nepršelo. Je to jako v reálu, samozřejmě máte předpověď, která říká, že bude pršet a nakonec neprší a naopak. Takže z toho důvodu já bych rád to seno sebral ještě teď večer, takže opakuji, opravdu teď nebudu řešit, jako jestli reálně by se ve čtvrt na sedm večer sbíralo seno nebo ne. Myslím si, že už by mohla padnout rosa, že už by to zase mohlo být vlhké. Jinak mám tedy dvě krávy. Těm se zatím daří velice dobře, jsou na pastvině, takže zatím žerou jenom trávu, plus samozřejmě dostávají vodu. Tak, já jsem na silnici blinker nedával, na poli ho pak tady dám, takže samozřejmě trošku opačně. Jinak vidím tamhle vzadu, že už mi uschla i ta 100, co to je, 103? 103. Což je taky docela zajímavé, že vlastně ty pole byly posekané de facto s denním rozdílem a uschly na seno úplně stejně. Takže tady už máme seno, takže já si to schrabu na nějaký řádky. Doufám, že to teda utahne 3011, ten řádkovač měla by. Tak, takže já bych z toho zkusil udělat nějaké rozumné řádky. Zase bych asi to řádkování nyní pustil za chvilku jako timelapse, protože ono, než objedu celé pole, ono to bude chvilku trvat. Určitě chci potom s lisem jezdit po vrstevnici. To znamená, když se na to pole také podíváme, tak budu jezdit vlastně v tom směru, ve kterém teď jedu celou dobu. Jo, abych udělal řádky a s lisem potom mohl jezdit po vrstevnici, protože si myslím, že jinak bych tam toho s tím lisem moc asi nepozbíral, když bych měl jezdit do kopce. Tenhle ten traktor není úplně z těch nejsilnějších. Já to první objedu celý dokola, protože chci to seno vyhrabat vlastně takhle, co mám v tom živém plotě. Tak z toho bych ho chtěl vyhrabat, takže já to také vezmu kolem dokola, abych ho opravdu vyhrabal na stranu. Abych tam o žádné nepřišel, takže opravdu co nejvíc takhle, abych se tady nezasek o strom. Nevím, jak moc jsou ty stromy s kolizí. Tak. Takže vidím, že vlastně, nebo vidíme, že už mám suchou i tu druhou louku. Tam by té trávy mělo být ve výsledku více, toho sena. A měl by tam být větší výnos, uvidím, jsem na to zvědavý. Protože tam vlastně ta tráva už byla 100% dorostlá. Tady byla ve dvou třetinách, jo, těch 66% růstu. Já jsem vlastně tu trávu tady sekal z toho důvodu, že jsem myslel, že to seno bude dříve, že mi uschne dřív a budu moct dříve dát krávám vlastně jakoby krmení. A ve výsledku to bylo úplně zbytečné, jak vidíme, protože kdybych to posekal taky až ten třetí den, já jsem vlastně, pokud se nepletu, tak jsem to sekal a obracel tu 103 třetí den ráno, takže to uschlo de facto za jeden den, do večera to bylo suché. A naopak tohle pole schlo poměrně dlouho, protože jsem ho sekal druhý den a mám pocit, že dokonce druhý den taky někdy jakoby k dopoledni, takže to schlo o den déle. Každopádně já bych pozbíral tu 102, uvidíme, jestli se mi to povede pozbírat do noci. Určitě už pak nechci jezdit za tmy, jo, to nechci, takže za tmy jezdit nebudu. Tak, super, takže bych měl mít vyhrabáno z těch živých plotů, no a teď už vlastně to jenom nahrabat na řádky, abych potom s lisem mohl snadně jezdit. Lisování bych chtěl ukázat ještě v dnešní epizodě,
aspoň lisování tohoto pole. Myslím si, že ono to schrabat na ty řádky půjde poměrně rychle, ono to zase tak dlouho trvat nebude, protože člověk bude opravdu jezdit sem tam a tím to má schrabané. Nebudu asi úplně dodržovat nějakou, jakoby abych se hned otočil a jel tím řádkem zpátky. Prostě potřebuji si udělat takhle po vrstevnicích řádky. Tady asi budu možná trošku na konci vyjíždět, nebo ještě udělám to, že to ještě jednou vemu dokola, abych si to ještě odhrabal, abych měl na konci více prostoru. Takže já bych to ještě jednou takhle vzal dokola. Abych nemusel vyjíždět do toho živého plotu, to je jediný, jo, jediný důvod, proč to tedy ještě takhle jednou vezmu dokola. Abych potom, když se na konci budu otáčet, tak abych vlastně nemusel vyjíždět do toho živého plotu. A měl jsem tam prostor na to, to pěkně nařádkovat. Jinak, jaký používám řádkováč, je to tady k Pettinger 300 2000 liber, já ho mám tedy pronajatý, normálně z Modhubu, zase na stránce Krejcak webnode.cz najdete odkaz i na tento mod, na mod tohoto řádkovače, který používám. Já jsem ho pronajal jakoby bazarový, takže mě pronájem stál nějakých 69 liber, plus samozřejmě zaplatím za každou hodinu, stejně jako u každého pronájmu, ale je to levnější. No, když se koukneme do statistik, nahrabáno 0,014 hektarů, tady úplně si myslím, že u těchhle z těch strojů ty statistiky nejde brát vážně, stejně tak u té sekačky. Já totiž si myslím, nebo ne myslím, ale ono, jak člověk pak jezdí několikrát přes stejné místo, tak samozřejmě to úplně jakoby neodpovídá realitě, že jo, ty uvedené výměry. Jinak list na balíky uvidíme, mám tady pár lisů připravených, takže uvidím, který nakonec použijeme. Nechte se překvapit, uvidíte to vlastně ještě v dnešní epizodě. Balíky chci každopádně dělat malé, jo, někde kolem těch 500 litrů. Nechci dělat takový ty ohromný, nechci tahat ohromný list, protože za prvé si myslím, že bych tou 3011 ani ten velký list neutáhl. Za druhé s tím malým balíkem já můžu potom manipulovat ručně a nebude to zase až tak divné. U velkého balíku bych potřeboval minimálně nějaký čelňák s vidlema, který já zatím nemám a úplně si nemůžu z finančních důvodů dovolit. Jo. Takže z toho důvodu budu dělat malé balíky a potom je uskladním rovnou někde v tom areálu, jak je Kravín a Ovčín. Každopádně, já bych tedy nyní pokračoval v řádkování. Myslím si, že si to můžeme pustit na chvilku jako timelapse, aby se zase práce hla. Víte, že v téhle té sérii chci zvolit právě tenhle ten koncept videí, to znamená nějaká komentovaná část, kde řeknu, co chci dělat, proč to tak chci dělat, třeba i nějakou zajímavost ze hry a potom pustím timelapse, během kterého dokončím vlastně tu monotónní práci, jakože tady k té monotónní práce bude samozřejmě tady nahrabovat teď tu trávu, nahrabovat to seno na řádek. No já věřím, že teď už mi to tady na konci bude plus minus vycházet, jo, dá se říct, že jo. Jo, proto jsem si to objel dokola, abych teď právě už nemusel vyjíždět mimo to pole nebo mimo tu louku, nemusel jsem jezdit vlastně skrz ten živý plot a mohl jsem řádkovat. Takže já také budu jezdit chvilku po té louce, jsem tam, jak už jsem říkal, chci jezdit takhle jakoby po vrstevnici, abych potom s tím lisem nemusel jezdit napříč a nemusel jsem jezdit do kopce. A myslím si, že i s tím lisem mi to potom půjde snadněji. Té hmoty tady není tolik, takže já samozřejmě ty řádky nebudu dělat jenom tam a zpátky, ale budu dělat jakoby shrnuto na menší počet řádků, protože jak sami vidíte, tak té hmoty tady opravdu není tolik. Jo, a mě to zase potom usnadní samozřejmě to lisování. Teď jsem tady projel skrz plot, ale to nevadí, to je na mém pozemku. No, usnadní mi to vlastně to lisování, kdy opravdu budu mít potom menší počet řádků a bude to takový trošku lepší. Tak jo, takže já jdu pustit timelapse a jdu dokončit tady k schrabování louky 102.
days passes by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I'll stay up there eternal. Já pomalu končím schrabování. Mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 řádků. Je pravda, že někdy ty řádky budou asi trošku takový mohutnější. Uvidím, snad si s tím Lis poradí. Na druhou stranu, ono tady toho materiálu vypadá, že tu nebude tolik. Já jsem opravdu zvědavý, jaký bude výnos z toho pole. Musím říct, že jsem vlastně tady ještě na téhle z té mapy samozřejmě seno nedělal. A ani v jiné mapě jsem nějak, jako třeba na slovenské vesnici, já jsem si nějak úplně nedělal statistiku, kolik, jak tam vychází seno na hektar. Jo, jak tam vlastně vychází výnos. Protože tady k té hmoty, přijde mi, že jí tu není tolik. Samozřejmě louka nebyla pohnojená, nebo respektive tady ten pozemek nebyl pohnojen, fáze růstu byla ve 2/3. To všechno má samozřejmě ve výsledku vliv na výnos. Ono už je to vidět, že na té druhé straně, na tom druhém, na té druhé louce, je přece jenom té hmoty více. Jo? Už takhle z odvoka je vidět, že tam toho bude víc. Každopádně, já zase aspoň získám statistický údaj do svých statistik, ať už na stránce krejcakwebnode.cz, anebo i právě potom na nějaké plánování a na nějaký další progres v téhle z té sérii. Protože ono se to nezdá, ale ono i to plánování potom samozřejmě je důležité s ohledem na to, jestli další pozemek, který budu pořizovat, bude louka, nebo to bude pole, s ohledem právě třeba na množství zvířat. Jo, výhoda u těch zvířat je, že prostě když jsou na pastvině, jakože krávy a ovce jsou na pastvině, nebo respektive ovce nemám, ale krávy jsou na pastvině, tak já v tu chvíli vlastně nemusím řešit krmení. Na druhou stranu není to úplně to nejvýživnější krmení, které mohou dostat, jo, ta tráva z té pastviny. Takže z tohohle hlediska samozřejmě pro mě je nejvýhodnější potom klasická krmná směs, siláž, sláma, seno, a nebo i seno. Jo. I seno je výhodnější a výživnější než samotná tráva. Což potom samozřejmě je dobré třeba u produkce a mělo by to mít vliv teoreticky na množství mléka. Jo, nevím, nemám, abych řekl pravdu, tohle to nemám úplně odzkoušené, ověřené, propočítané, ale podle všeho by samozřejmě to mělo mít vliv na množství mléka a případně i potom na produkci. Protože když se podíváme na krávy, tak vidíte, že vlastně mají tady k trávu, kterou mají na pastvě, a seno je o řádek výš a potom klasicky směsná krmná dávka. Já dodělám tady tenhle ten kousek, tady to ještě trošku dohrabu, ať to tu mám nějak jakoby
hezky udělaný. Celý to je o tom, aby se mi potom dobře jezdilo s tím lisem, jo? Abych tady s lisem, ze kterým už tak ta 3011 bude mít problém, i když budu mít starší lis na malé balíky, tak aby se mi tu s tím dobře jezdilo. Takže já tohle ještě vezmu takhle jednou na druhou stranu, ať mám ten řádek nějak pěkně zarovnaný. Takže máme tedy 6 řádků. Můj odhad, nevím, by oko, 4 kubíky z jednoho řádku, 24 kubíků, uvidím. Fakt opravdu nedokážu odhadnout. Jsem zvědavý, kolik to bude. Takže já tohle to takhle nechám s traktorem odjedu na stranu. Já mám tamhle na kraji pole ještě vidle. A já jsem si sválně, asi jezdit napříč těma řádkama bych úplně neměl. Já jsem si sválně ještě přivezl na pole i vidle, abych mohl tady, co mám také různě ještě poházeno v tom roští, tak abych to mohl ještě nakupit vlastně ručně. Takže já si tady vezmu vidle. Samozřejmě vím, že tohle to jsou vidle spíš na nějaké brambory, řepu, ale já potřebuju vlastně, nebo respektive já nenašel žádný jiný mod, co by byly vidle. Případně já bych si ho mohl třeba upravit, ale opravdu nenašel jsem žádný jiný mod. Koukám, že tady mám seno i za keřem, tak to tu také pozbíráme. Super, tamhle ještě zkusím vyzbírat. Tohle to trošku taky vezmu, posunu to takhle na ten řádek. Tady to také nasypu, asi si tím trošku rozhážu řádek, tak možná pak ten řádek ještě jednou přejedu, no, to jsem úplně nechtěl. Takže to tu takhle musím výš, protože on to pak zároveň sype, zároveň sbírá. Takže tohle to takhle. Ne. Tak. A půjdeme po řádku a budu to sypat vlastně po tom řádku. Super. Tak teď mi ulítly z ruky vidle. Jsem úplně taky nepotřeboval. Tak co tu máme dál? Tady tohle to bych taky asi ještě trošku sezbíral. Takže nahoru. Lítaj. Mají letecký den dneska. Tak a jdeme. Tak. Vrátíme se zpátky. Už jsem proběh i živým plotem. Cože, jsem proběh živým plotem, to není problém. Problém je, že jsem někde v tom živým plotě ztratil vidle tady. Tak, ještě tady tenhle ten kousek. Super, tohle to taky posuneme, takže zase nahoru. A jdeme sypat. Tak sypejte. Tak a musím trošku jinak naklonit. Tak zvedneme a začneme sypat. A poběžím po řádku, super. Tak ještě tady k tohle to. Znamená tohle. Tak a zase. A budu couvat po řádku, abych to sypal vlastně na ten řádek. On to člověk za chvilku dostane do ruky. Myslím si, až tohle to bude dělat na té druhé louce, tak už to bude v pohodě. No ale asi všichni chápete, o co mi jde. Opravdu to tady na konci nějak začistit, abych tam potom opravdu vyzbíral tím lisem, nebo byl schopný tím lisem vyzbírat všechno. Takže takhle to tady vysypu na ten řádek. Super, ještě tamhle ten konec dočistit. Tak, zase zvednout, abych, když to sypu, tak abych to rovnou za sebou nenabíral. Paráda. Tak, tady ještě vezmu tohle z toho, takhle trošku ten konec. Tak, tady jsme na tom jak, tak taky můžu takhle ten konec trošku ubrat. Tak, zvedneme. Super. No a ještě druhou stranu. Tak, zase odlítli. Takže ještě druhou stranu, no a potom už bych vyrazil pro lis a budeme pokračovat. Takže já se přihlásím zase ve chvíli, kdy se budu s lisem vracet z obchodu na pole, protože já teď tady ještě pozbírám tamhle ty hromádky, nasypu si to na ty řádky a potom budeme pokračovat tedy, až pojedu zpátky z krámu s lisem. Lis jsem si vyzvednul v obchodě a pomalu se přesouvám zpátky na louku, na pozemek 102, kde mám tedy
seno schrabané. Jinak ohledně lisu, je to starší model, ukážu za chvilku v obchodě kapacitu balíků nebo objem balíků 500 litrů, půl kubíku, dělá takové ty menší kvádry, nejsou to ty ohromné balíky, menší kvádry, jak už jsem určitě říkal, chci dělat hlavně z důvodu lepší manipulace, nepotřebuji potom jezdit všude s čelňákem, myslím si, že tyhle ty malé balíky půlkubíkové, já teda, abych se teď přiznal, úplně nejsem teď schopen říci jakoby hustotu sena, když to tak řeknu, respektive kolik by asi tak ten půlkubíkový balík vážil. Jo, jestli by ta hmotnost byla taková, že by to prostě dospělý chlap nezvedl, a nebo jestli by hmotnost toho balíku byla taková, že by to dospělý chlap zvednul. Abych řekl pravdu, nevím tohle, a určitě můžete případně do komentářů dát svoji zkušenost. Každopádně já s nimi budu manipulovat ručně, budu je nosit. Já mám pocit, že to dokonce jde i bez nějakého módu na super sílu nebo něco podobného, že ty balíky unesu. Takže mě nyní čeká zaprvé dorazit na louku, ale to je kousek. Kdo viděl předchozí epizody z této série, možná už se třeba začíná na mapě trošku orientovat. Takže tady kolem hnojiště nahoru, tady po pravé straně vlastně je moje základna, můj statek, ze kterého vyrážím do bojů o zrno a o seno a ke zvířatům. Jinak tady můžete vidět vlastně vozík, na kterém pak budu odvážet ty malé balíky. Já je budu skládat u krav a u ovcí do jedné z těch stodol. Aktuálně přemýšlím, že bych je ještě nedával k zvířatům, dokud mají trávu a zatím teoreticky nepotřebují krmení, které má vyšší vyživovací hodnotu. Takže tady doprava. Tak a tady máme připraveno. A můžeme rovnou začít s lisováním. Takže máme to tady pěkně připravený. Je to celkem tedy 6 řádků. Otázkou je, kolik to ve výsledku hodí toho sena. Můj takový odhad je nějakých 25 000 litrů. Uvidíme samozřejmě, jak ten odhad bude přesný. Každopádně rozložíme, spustíme. Tak, tady s tím trošku. Tak, už se rozloží. Trošku to ovládání u tohoto lisu. Trošku s ním bojuju. Tak, super, už maká. A ještě ukážu vlastně, který lis to je. Zase odkaz na ten mod bude na stránkách krejcakwebnode.cz. Každopádně je to tady k tohlensto, tenhle ten mod. A vidíte 500 litrů, 10 koní. Nedokáže říci, jako jestli jo nebo ne, kolik koní je třeba k tomu, aby traktor utahl takovýhle lis. Jo. Opravdu zase na tohle úplně nejsem odborník, abych v tomhle mohl nějak jako dávat přednášku a říkat jo, to je reálný, to by utah, nebo ne, to je mimo realitu, to by neutah. Každopádně vidíte, že balíky pěkně padají. Tady možná budu muset tenhle mega řádek vzít dvakrát, protože jak už jsem říkal, tady jsem to trošku přepísk, tady jsem to nahrabal trošku moc dohromady. Takže balíky nám krásně vypadávají. Jo, určitě znáte takovou tu trošku anomálii v té barvě, kdy vlastně tady je to, sám práší, tady je to trošku dobře vidět, kdy vlastně ten balík má úplně jinou barvu, než má to seno. No, potom někdy můžete být trošku třeba zmatený z toho, když máte někde pak balíky sena, tak jakoby jestli je to seno, nebo jestli je to tráva. Takže super, já bych tady vypnul, popojel na řádek výše, tady skrz ten strom se tam zkusím nějak podívat. Tak, uvidíme, kolik toho zvládnu pozbírat. Já doufám, že co nejvíc, jinak stále mám vlastně připravené vidle na poli, já nebo na louce, já potom to, co nepozbírám, tak bych si vidlema nanosil nahromadu a vzal bych to ještě jednou, abych vlastně sebral opravdu všechno. No, ono se to může zdát, že je to třeba málo, že to bude jenom pár litrů, že to třeba bude jeden balík nebo něco podobného, ale ve výsledku pro mě to může být důležité. Já tady se vrátím ještě, protože tady je toho docela dost ještě vynecháno.
vzhledem k tomu, že vlastně balíky, jak už jsem říkal, budu nakládat ručně, tak úplně nemusím dbát na to, aby byly pěkně jakoby v řadě, nebudu je nakládat žádným samozběrným vozem nebo něco podobného. Takže super, a můžeme vyrazit. Tak, takže třetí řádek. No, zatím ty balíky, kolik jich tam tak vychází? 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 7, 8. No, plus minus 8 na řádek. To znamená kolik? To znamená nějaké 4000 plus minus na řádek. Mám 6 řádků. No, ono kolem těch 24, 25 tisíc. Ono to ve výsledku tak i bude. Tak, paráda. Takže ještě tady tři poslední řádky. No, vidíte, sice jedu po vrstevnici, ale rychlost stejně 6 km při představě, že bych jel vlastně jakoby napříč řádkama nebo napříč vrstevnicema do kopce. Myslím si, že bych ho asi ani neutahl, ten lis, že bych se tam někde jako tak nějak motal rychlostí pár kilometrů za hodinu nebo pár kilometrů. No, teď jedu 7, tak ono jako už moc pomalej to nejde, ale určitě víte, jak to myslím. Každopádně tu druhou louku já asi nechám až na ráno, protože si myslím, že teď už jí sebrat a schrabat nestihnu, přece jenom 7:45 večer. Takže ono to ještě chvilku bude trvat. Jo, takže ono, než bych to schrabal, a nechci to dělat za tmy, a navíc další den úplně nebude tolik práce, protože obilí mi určitě nedozraje. Vzhledem k tomu, že vlastně začínám, hraju první sezonu, tak je to tam vždycky trošku opožděný, protože samozřejmě výsev těch plodin, jako je třeba pšenice nebo oves, co mám, tak probíhal až na jaře. Chvilku pak trvá samozřejmě, než začnou klíčit, protože země musí mít, nebo půda musí mít ideální teplotu. Takže z toho důvodu samozřejmě je to všechno posunutý, jo. Já i když to teď zastavím a podívali bychom se tady vlastně na nějaký agrotechnický rozpis, tak vidíte, že pšenice by se měla nebo oves sklízet druhý letní den. Já si myslím, že to budu sklízet přelom třetí a podzim. Jo, myslím si, že někde tady na tom přelomu, buď třetí nebo první podzimní, bych sklízel tu pšenici. Já si taky hlavně musím promyslet, co tam přijde potom na ty pole. Co tam potom zaseji, protože samozřejmě i s tím je docela důležité počítat. Seno, já ho asi nebudu prodávat, jo. Já už jsem, jak už jsem říkal, i mise jsem mohl teď přijmout. Měl jsem nabídku na výpomoc na lisování vlastně balíků a balení na siláž. Víte, že siláž je potom poměrně dobře placená. Ale já bohužel nemám zatím vybavení na to, abych mohl balit siláž. Takže z toho důvodu nemůžu siláž prodávat ani jakoby strávy. No, respektive prodávat, jakoby, abych řekl, že posekám nějakou louku, třeba udělám siláž. Tak. Super, takže vypneme stroj, vypneme lis, takže balíků tu pár je, no a já vezmu vidle a ještě bych chytnul si je lépe a nanosil bych takhle ty vynechávky, bych nanosil někam do tady třeba semka, bych to také nasypal. No, uvidíme, ono to samozřejmě něco hodí, že jo, tak. A nevím, samozřejmě jako v reálu, já mít malý hospodářství, kde opravdu zatím bojuju, dá se říct, o každý stéblo sena, stéblo trávy, tak bych to asi taky tam pozbíral. Teď samozřejmě nemyslím, že bych potom ještě vzal hrábě a schrabal celou louku, to asi ne, to bych asi ani prakticky a časově nedal, to je asi blbost. Ale tady víceméně zůstávají jako větší hromady. A myslím si, že když si to také nanosím, tady si vlastně vytvořím další řádek,
Takže to pro mě bude i lepší, než abych s tím lisem a s tím traktorem to tady nějak objížděl. A někde mezi těma balíkama se motal a ještě to celý vyzvedával a vyzbírával. Tak, a teď mi ale koukám, to je stín, ne, tam taky bylo ještě zapomenutý seno. Tak, tady máme, tohle to bude docela dost asi. 150, no uvidíme, kolik to hodí, že jo, takže tohle to už je druhých 150, to už je nějakých 300. No to ještě podle mě nějaký 2-3 balíky hodí, jo. Nějakou tisícovku to určitě hodí a to je samozřejmě znát. Hlavně vemte si, že aktuálně krávy spotřebují, když se podíváme na nějakou statistiku, tak krávy aktuálně mají spotřebu 786 litrů vlastně krmení na 2 dny. Takže pro mě prostě 2 balíky sena jsou aktuálně krmení pro krávy na 2 dny, což v přepočtu na délku období je vlastně ve výsledku, já hraju 3 dny, to je 3×4, 12, 2 dny, 1/6 roku. Jo, takže de facto na 1/6 roku bych tady nechal ležet seno. Ale jak jsem začal mluvit o té siláži, tak jsem chtěl říct, že samozřejmě seno by šlo i prodat. Jo? Balíky bych mohl i prodat, ale otázkou je, jak moc by to bylo finančně zajímavé. Já se potom kouknu, ale já si myslím, že ten jeden balík, jako jestli bude pohybovat někde kolem 50 liber, teď opravdu hádám, tak nějak odhaduji, co mám prostě zkušenosti už třeba z dřívějších her. Takže se podíváme zase za chvilku. Tak ještě tohle to tam odnesu. Takže já si tu jako uměle vytvořím vlastně další řádek. Jinak vidle samozřejmě, já už jsem říkal i dneska, nejsou to úplně jako ideální vidle na seno. Jo, jsou to vidle tohle to spíše na brambory, na řepu. Bohužel já nenašel jiný mod na vidle a jako docela se mi zalíbila právě tahle ta myšlenka tohodle, téhle ruční práce, jo, protože je to taková starší série tohle to, menší pole, menší stroje, menší mapa, nebo mapa menší ne, ale menší pole, menší stroje, takže tam si myslím, že to jde úplně v pohodě. Ono asi jezdí tady s nějakým moderním jelenem, s nějakým John Deerem, nebo s něčím podobným a běhat tu potom s vidlema po louce a vyzbírávat seno, to by bylo asi komický. Ale takhle si myslím, že to k té sérii jde. Dokonce jsem přemýšlel i, že si dám vlastně takový ty ruční plečky na odplevelení. Nevím, jestli je tam už mám nahraný nebo ne, to se můžeme podívat. Sáně se podívám. Takže plečky, jo, tady tohle z toho. A tím bych chtěl potom odplevelit pole. A ono by to mělo fungovat jenom do chvíle, než vlastně plevel vykvete. Takže já bych to možná mohl použít ještě, až tady pozbírám. Až pozbírám to seno a nabalíku ho. Odvoz bych nechal na příště, protože ono to samozřejmě ten odvoz chvilku bude trvat. Tak a mohl bych možná, no a já zase to vybavení nemám, já bych musel do obchodu, tam už mají zavřínou, když to na 8. Takže ten plevel nechám případně na další den, i když tam může dost možné, že vykvete a že se ho nezbavím. Na druhou stranu, no, to zase tak moc vadit nebude. Tak, ať se také koukám, jak se koukám, tak to vypadá, že už jsem pozbíral všechnu hmotu, která tady ještě zůstala ležet. Takže já to nyní odnesu semka do toho řádku. Takže takhle jsem si udělal tady provizorní řádek. Tak musím vejš, protože jinak vlastně to, co tam si pak rovnou nabírám. Super, takže vidle ty já si tady odložím, určitě tu pak zapomenu a budu je hledat. Tak, sednem do traktoru a přejedeme ještě přes tenhle ten řádek. Takže nastartujem. A jdem. Takže to tady projedem. Uvidíme, 24 litrů mám teď aktuálně, takže uvidíme, kolik z toho bude. A koukám, že ještě tamhle. Ale jo, hejte, jeden balík, něco málo přes jeden balík to hodilo. A protože ještě pojedu i na to druhý pole, tak si pozbírám ještě i tenhle ten zbytek. To, že mi tam zůstane nedokončený balík, to mě v tuhle chvíli nebude trápit. Protože
A pak využiju vlastně ještě na tom dalším poli, jo. Tak, super, takže vypnout. Vypnout lis. Vypustit nebo vysunout balíky, složit lis. Tak, já bych odjel tedy s lisem na statek. Takže paráda, jenom kouknu na statistiky, jo, super. Takže 23 632 litrů zbalené slámy, teda slámy, sena. To je slušný a 47 balíků tedy. Takže 47 balíků, no, čekal jsem, no, říkal jsem kolem 25 tisíc, to jsem ani nečekal, že to takhle odhadnu. Ale ono se to po té první jízdě, když jsem tak nějak plus minus měl 8 balíků na řádek, dalo pak už spočítat. Takže 47 balíků tam teď mám a teď musím těch 47 balíků odvést. Já si lis schovám, já ho nebudu vracet, protože já ho budu ještě potřebovat právě následující den, takže já lis asi šoupnu tamhle pod střechu. Takže šoupneme lis pod střechu a než bych vyrazil sbírat, tak se kouknu ještě, jak jsou na tom krávy, jestli nepotřebují doplnit vodu, protože krmení nepotřebují, to jsou na pastvině, takže tam vlastně zatím krmit nemusím. Tak, tady takhle odstavím lis, kouknem na ty krávy, voda, no, tak něco málo, jo, takže já dojedu ještě dát krávám vodu. No a sběr balíků bych nechal asi na příště, anebo tam vyrazíme, uděláme to jinak. Já tady k obědu, tedy už jsem vyjel ze statku, tak já tam vyrazím ještě aspoň pro jednu várku těch balíků. Tak, anebo ne, kolik je, 7:30, jo, tak zkusím aspoň jednu várku ještě naložit. Budu to tedy nakládat ručně, jinak vidíte, že už jsem najel přes 200 km. 262 litrů paliva jsem spotřeboval. Tak, takže já to tady takhle zapojím. Paráda. Zhasnu statistiky. Tak, no a jak tam ty balíky budu dávat? Toť otázka. Samozřejmě možnost je sundat ty čela ještě. Jo, když vlastně zmáčknu X, tak já to sundám až na místě, ale tak se mi sundají čela. Z čehož pak je vlastně vlečka třeba na dřevo, na dlouhé kulatiny, a nebo případně na nějaké palety. Tak, určitě to nemá žádný autoload nebo něco podobného, takže budu muset sbírat balíky ručně. A ručně tam i ukládat. Otázkou je, jak je tam budu dávat, jak se mi tam vejdou nebo nevejdou. Takže já bych zatím nechal tedy tu přední bočnici zapnutou. Jo, 500 litrů, seno, takže to tam zkusíme nějak dávat. Tady tohle, abych řekl pravdu, nevím, proč to tak dělá, jo, protože vidíte, že teď se to tváří, jako kdyby to žádnou kolizi nemělo. A přitom, když tam ten balík spustím, tak tam normálně drží. Nevím, proč tohle to dělá, dělalo to i s pytlema. A co jsem zkoušel, tak tohle to dělají i jakoby originální vlečky třeba ze hry. Třeba s těma pytlema, když jsem vozil hnojivo nebo vápno, osivo, tak to dělali i vozy, co jsou normálně ve hře. Jo, a dají se z nich udělat vlastně plata. Tak i ty to udělali. Jo, a teď vidíte, že prostě, když ho nedržím, tak to tu kolizi normálně jakoby zaregistruje. Ale když ho držím, tak to prostě tu kolizi nezaregistruje. Takže opravdu nevím, čím to je a jestli by tohle to šlo nějak vyřešit. Je to škoda. Možná, že je to sválně, samozřejmě kvůli nějaký snažší nakrátce, když pak třeba jedete a máte ten balík na čelňáku nebo paletu, ale pak tohle to ruční nakládání to trošičku stěžuje, protože vám ty balíky samozřejmě lítají všude možně. Jo, propadají si, vidíte, pod podlahu. On naštěstí pak jakoby vyskočí nad. Takže já je tam takhle naložím jednu fůru. Uvidíme samozřejmě, kolik se jich tam na tu jednu fůru vejde. Tak a když to tedy sjedeme nebo spočítáme, tak tady ta louka má nějakých, když se koukneme do mapy, takže
Louka má 47 na 47 hektarů a z toho mám nějakých 23 tisíc litrů, což dělá při nějakém základním výpočtu, to dělá něco málo, skoro k 50 tisícům vlastně na hektar, jo? Protože když máme, kolik tam bylo, 23 tisíc na 0,47, 23 tisíc, tam bylo asi 633, že jo? Je vlastně na 0,47. No, 50 tisíc na hektar, 50 282 litrů na hektar to vychází. Takže mám zase takový první nějakou odhadní hodnotu, což je 100 balíků na hektar. Jo, 100 balíků na hektar, těchhle z těch malých. Každopádně ta druhá louka, ta je 0,65, ale hlavně ještě je důležité říci, že tady to nebylo, za prvé to nebylo vůbec pohnojené, a za druhé, pokud si to dobře vybavuji, tak to dokonce nebylo ani jakoby v třetí fázi růstu, ta tráva. Jo, ta tráva byla stále jenom v druhé fázi růstu. Takže z toho důvodu samozřejmě je to docela dobrý číslo, ale myslím si, že do budoucna vlastně bude to číslo ještě větší. Jo, protože bude tráva vždycky 100%. Takže takovým odhadem, když bych to vzal tedy 66%, takže 2/3, takže ono by to bylo ještě o třetinu, nebo jakoby respektive víc, takže by to bylo něco kolem 70 tisíc, tamhle to je 67, takže můj odhad, zase hrubý, rychlý, takový odhad z hlavy, že na té 103 bych mohl mít toho sena někam k 50 tisícům, což samozřejmě by už také bylo docela dobré a zajímavé číslo, bylo by to vlastně něco kolem 100 balíků. Tak, já takhle naložím tu jednu vlečku, odvezu a pro dnešek to bude všechno. Takže jsme měli první nakládání, máme tedy první úrodu, můžu říct, protože proč ne, že jo? Tak tráva, seno je taky samozřejmě úroda, taky se musí urodit, i když asi se to nepočítá do úrody. Nevím, samozřejmě zase každý zemědělec, každé družstvo to může mít jinak, jo? Jakoby to, tu terminologii, to názvosloví. Takže tady ještě tu druhou stranu. Takže mám 47 těch balíků, já ani nevím, kolik jsem jich tam naložil. Tak, takže takhle ještě z druhé strany. Takže budou trošku přečuhovat ven, to nevadí. Oni se dolů úplně nevejdou vedle sebe. Jo, vidíte, že přečuhuje, takže jo, oni potom vyskakují. Tak, ještě tam dám teda tady ty čtyři, co tu chybí. Jo, potom, jakmile už tam máte tu spodní řadu, tak už se to nakládá snadněji, protože už tam máte vlastně nějakou tu řadu, které se můžete chytit. Samozřejmě, tady jsem si ho zase vysunul, ale to nevadí. Povezu to kousek, povezu to vlastně jenom ke kravičkám, kterým rovnou dám vodu, jakmile tam přijedu. Tak. Takže tohle to dáme sem. Super, a ještě dva balíky, takže vezmeme, který jsou blízko. Tady třeba tenhle. Takhle. A ještě jeden balík a budeme mít hotovo. Tak. Jo, mi odlít. No, samozřejmě by je tam šlo dávat také na stoj a to ono těch možností, jak tam ty balíky dávat, by samozřejmě bylo plno. Jo, jak to jakoby poskládat na tu vlečku, aby to tam bylo nějak pokud možno co nejvíce efektivně poskládané. Tak, tady tenhle ten trošku zarazím, paráda. Takže můžeme to zakurtovat. Takže kolik jich tam máme? 2, 4, 6, 8, 10 a pod tím jich bude kolik? Pod tím jich bude nějakých 7, 8, 18 balíků. Mohl bych tam určitě dát třeba ještě jednu řadu nahoru, ale myslím si, že když to odvezu takhle, tak to ničemu vadit nebude. Každopádně já teď odvezu balíky ke kravinu, najdu tam nějaké vhodné místo na umístění v tom areálu. No a pro dnešek je to všechno. Takže já vám děkuji za sledování. Věřím, že se vám série Krejcákův dědeček za kanálem líbí. Opět na stránkách
krejcak.webnode.cz najdete v průběhu následujících dní aktualizované statistiky, aktualizovaný seznam módů, které v této sérii používám. Ať už jsou to módy strojů, nebo třeba i nějaké podpůrné módy. Jsou tam tedy neupravené módy a needitované módy, jsou tam odkazy vlastně na ty základní verze těch módů. To už jsem říkal rovnou, že vzhledem k tomu, že samozřejmě nechci šířit módy, které třeba nějaký autor vydá a já do nich zasahuju, nemusí to být úplně košer zásahy, protože samozřejmě stále je to takový pokus omyl. Takže jsou to módy, které nejsou editované, nejsou upravené, i když já tady těch úprav zase tolik nedělám. Jo, pokud se nepletu, tak ty vidle, tam jsem si dopsal třeba to seno, ale jinak, že bych tu dělal nějaký velký úpravy na módech, si úplně nejsem tak nějak moc extra nyní vědom. Samozřejmě na mapě jsem si dělal úpravy, několik věcí jsem tady skryl. Znovu opakuji, není úplně dobré to z té mapy mazat, normálně delete, protože byste si mohli rozházet potom triggery a podobně. Takže ideálně v Giants editoru prostě skrýt a zrušit kolizi. Potom vlastně nerozhážete indexy a nerozhodíte si potom následně někde, nebo můžete si potom tím pádem, když to budete mazat, tak si někde můžete potom rozhodit nějakou funkci u nějakých vrat například, jo, nebo u nějakého výkupu. Takže doporučuji skrývat, ne mazat. Takže já jsem dorazil semka ke kravínu. Já vymyslím, kam tady budu to seno schovávat. Já ho zatím zaparkuju takhle pod přístřešek. Tamhle možná naproti do té garáže, že bych ho mohl nosit. Uvidím, já se tady podívám, porozhlednu. Tady k semka, nebo možná semka bych mu mohl skládat balíky sena. Každopádně, já vám děkuji za vaši pozornost. Mějte se pěkně a já se u další série, nebo u dalšího videa, u další epizody z této série budu těšit na slyšenou. A zavřu si ohradu, než mi utečou krávy. Tak jo, takže mějte se pěkně a zase někdy na slyšenou. Tak ahoj.